Ahoj znovu! Dnes uslyšíš 5 reálných rozhovorů, které ti pomohou mluvit česky přirozeněji. Jsem Eliška a tohle je Talkie Check. Tome, jsi vzhůru? Jo, asi jo. Co se děje? Nic vážného. Jen dnes je pro mě Praha nějak moc velká. Aha, chápu. Den plný stezku? Jo, trochu. O Vánocích mi chybí všechno. I hluk doma. Mně taky. Vždycky myslím na náš obývák. Strom byl nakřivo, ale hezký. Roztomilé. U nás byl stromeček malý, ale plný světýlek. Tady jsem stromek nestavěl. Bylo mi smutno ho dělat sám. Chápu. Já taky nic nedělala. Jen jsem zapálila svíčku. Svíčka je už tak trochu Vánoce, no. Možná. Ale dnes večer prší a celé město je šedé. Tak nepůjdeme ven aspoň na chvilku? Krátká procházka. V tomhle dešti? No. Můžeme si koupit malý perníček. Ten s kořením? Jo, promiň. Ne, v pohodě. Už jsem skoro Češka. Skoro? Jo, ještě neumím říct, no jo, úplně přirozeně. Ahaha. To zvládneme spolu. Dobře. A po perníčku? Svářák? Jasně. To je část plánu proti stezku. Líbí se mi ten plán. Můžeš pro mě přijít za 20 minut? 20 minut? Aha. Tak se hned oblékám. Klid, nespěchej. Ne, jen. Je hezké mít s kým slavit Vánoce. I pro mě. Tak jo, tak zatím. Zatím, Tome. A díky, Za co? že se necítím tak daleko od domova. Aspoň dnes večer. Tak si uděláme naše malé Vánoce, jo? Jo, takové, co trochu zahřejí. Kateřina, tady je volno. Chceš si přisednout? Ahoj, Lukáši. Díky. Tak jo, sednu si. Dnes byl tvůj první den v práci, že? Jaké to bylo? Ano, byla jsem hodně nervózní, ale všichni byli moc milí. To je super. Na začátku je toho vždycky hodně. Fakt, mám úplně plnou hlavu. Neboj, pomalu stačí. Je to v pořádku. Díky. Měl jsi to na začátku taky těžké? Jasně, každý den jsem dělal chyby a byl z toho smutný. Opravdu? Vůbec to na tobě není vidět. Ale kde? Pořád jsem trochu nešika. Hehe, to mě uklidnilo. Už jsi objednala něco k pití? Jo, dala jsem si ice latte. A ty? Já mám horkou kávu. Dnes je trochu zima. Pravda, venku dost foukalo. Kde vlastně bydlíš? Kousek od nádraží. Vlakem jsem tu za 10 minut. To je blízko. To máš super. A ty? Já to mám dál. Cesta mi trvá asi hodinu. Fakt každý den? To musí být náročné. Už jsem si zvykl. Ve vlaku poslouchám hudbu nebo čtu. To je fajn. Taky si chci vytvořit nějaký zvyk. Máš nějaké koníčky? Ráda fotím. Fakt? To je super. Co fotíš? Hlavně krajinu. A taky někdy kavárny. Tak vyfoť i tuhle kavárnu. Jo, udělám to potom. Má fakt pěknou atmosféru. Joe, je to můj oblíbený podnik. Vážně? Ráda bych sem přišla znovu. Jestli chceš, můžeme přijít spolu. Ráda. A díky za všechny rady dneska. Ale ne. Když budeš něco potřebovat, klidně se zeptej. Díky, budu. Spoléhám na tebe. Tak půjdeme? Jo. Tak zítra do toho. Jasně, spolu to dáme. Díky za dnešek.
Já děkuju. Zítra. Zítra. Podívej, Tome, na ty světýlka. Jsou tak hezká. Jo, vypadají jako malý hvězdy, co? A ta vůně? Skořice, myslím. Nebo cukr. Nebo obojí. Vánoce v malé obláčku. No jo, líbí se ti tenhle trh? Ano, ale je tu strašně moc lidí. Chceš jít pomaleji? Jo, díky. Občas se trochu ztratím. V pohodě. Jsem tady s tebou. Podívej na ty perníčky. Hvězdičky. Koupíme 2? 2? Já chci 4. Dobře, 4. Majo, chceš si udělat i společnou fotku? Co? Fotku? No jo, na památku těchto Vánoc. Dobře, ale nesmíš to poslat mojí mámě, jo? Ne, jenom pro nás. Tak, pojď trochu blíž. Takhle? Ano, 3, 2, 1. Ach, zavřel jsem oči. Ahaha, uděláme ještě jednu. Jasně. Tome, díky, že tu jsi. Díky tobě. Proč? Protože s tebou je tenhle trh nějak teplejší. Tak tu zůstaneme ještě chvíli. Čo? Vánoce jsou hezčí, když nikam nespěcháš. Promiň, je tu volno? Ano, jasně, posaď se. Díky. Jsem tady na meetupu poprvé. Opravdu? Já jsem tu teprv podruhé. Mimochodem, jmenuji se Emilia. Já jsem Leo. Těší mě. Leo, jak dlouho žiješ v Česku? Asi rok. Přijel jsem kvůli práci a ty? Já jsem tady 3 měsíce. Ještě si zvykám na všechno. Rozumím, ale češtinu máš vážně dobrou. Děkuju, ale když lidi mluví rychle, občas nestíhám. To znám. Na začátku jsem pořád říkal, prosím, několikrát za sebou. A co děláš v Česku za práci? Pracuju v IT, hodně pracuju z domu, takže mám docela volno. To zní fajn. Já učím španělštinu. Děti jsou moc milé. To musí být hezká práce. Už jsi zvykl na život v Česku? Docela ano, ale papírování je pořád těžké. Tolik formulářů. Jo, přesně. Dokumenty na úřadě skoro vůbec nečtu. Mimochodem, je nějaké místo v Česku, kam chceš jet? Ano, chci vidět Český Krumlov a také Jeseníky v zimě. Skvělá volba. Obojí je krásné. A ty? Jaké je tvoje oblíbené místo? Mám rád Brno. Je klidné a má super atmosféru. Fakt? Tam chci taky někdy zajet. Slyšel jsem, že brzy bude výlet pro expaty. Opravdu? Prosím, pošli mi info později. Jasně. Aha, vypadá to, že začíná hra. Aha, dobře, uvidíme se později. Jo, zatím. Promiň, je tady volno? Ano, jasně. Klidně si sedni. Děkuju. Jmenuji se Khoa, jsem z Vietnamu. Těší mě. Já jsem Mara, jsem z Thajska. Chodíš na tenhle meetup často? Ne, dneska jsem tu poprvé. Jsem trochu nervózní. Aha, to znám. Taky jsem přišel teprve před chvílí a moc jsem ještě nemluvil. Tak super. Jsme tady noví oba. Jak dlouho žiješ v Česku? Asi půl roku. A ty? Rok a půl. Ale moje čeština je pořád slabá. Cože? Mluvíš fakt hezky. Máš moc pěknou výslovnost. Díky. Ale telefon je pro mě pořád těžký. Moc nerozumím. To úplně chápu. Prodavači mluví strašně rychle a já občas panikařím. Co děláš za práci? Pracuji v thajské restauraci.
Trochu v kuchyni, trochu na place. Aha, to zní fajn. A ty? Pracuju v péči o seniory. Je to náročné, ale Češi jsou milí a hodně se učím. To je krásné. Fakt tě obdivuju. Ale ne, pořád se učím, ale už si zvykám v práci. A jak se ti v Česku žije? Jsou tu věci hezké i těžké. Zima je pro mě náročná. Chápu. Já si na zimu taky ještě nezvykla. Je tu nějaké místo, kam bys chtěla jet? Ano, chci jet na Moravu. Prý je tam krásná příroda. Jo, Morava. Byl jsem tam jednou. Úžasné výhledy a skvělé jídlo. Teď tam chci ještě víc. Můžeme tady najít skupinku a někdy tam jet spolu. Super nápad. Cestovatelský meetup by byl super. Jo, to jo. Hele, myslím, že začíná další skupinová aktivita. Máš pravdu. Tak si pak ještě popovídáme? Ano, uvidíme se později. Ahoj. Skvělá práce. Dokončil si toto video a tvoje cvičení už přináší výsledky. Každý den rozumíš o něco lépe česky. Jestli chceš dál zlepšovat, podívej se na toto další video, které ti tu nechávám. Bude se ti líbit. Uvidíme se tam.